Jaký je váš názor na návrh vznikající trojkoalice zavést odložené školné? Já si myslím, že za současné situace, v době, kdy vrcholí hospodářská krize, kdy se s ní budeme těžko vyrovnávat ještě následujících několik let, kdy budeme zaznamenávat obrovský úbytek studentů na vysokých školách, je to krok do slepa a krok úplně vedle. Protože ano, jsou rodiny, které budou moci zaplatit za děti dopředu, to znamená, že to bude ten přímý příjem vysokých škol, ale já si myslím, že většina rodin, většina studentů a hlavně myslím na rodiny s průměrným platem, to znamená, že se sejde v rodině nějakých 50 tisíc měsíčně, si nedovedu představit, jak by za dva vysokoškoláky platili 10 tisíc za semestr, to znamená 40 tisíc za rok plus to, aby ještě se živili, bydleli, stravovali, takže ten náklad je 10 tisíc za semestr plus minimálně 8 tisíc měsíčně.